Pít pivo ve škole? Většina studentů by tím riskovala vyloučení. Existuje ale jedna výjimka. Tou je pivovar vybudovaný v areálu Vysoké školy chemicko-technologické v Praze. Využívají ho jak studenti, tak průmyslové pivovary pro zkoušení nových druhů piva. Pivovar má i jedno unikum, vlastní zvučnou značku Lachout. Zhruba polovina z 25 zájemců o studium pivovarnictví začne od nového školního roku vařit pivo v originálním vysokoškolském pivovaru. Ten funguje už od roku 1937 a dokáže vyrobit 70 litrů piva denně. Je to jediné pracoviště, které vychovává teda vysokoškoláky v oboru teda pivovarství a sladařství, čili sládky s vysokoškolským vzděláním. Peníze na fungování dostává hlavně od průmyslových pivovarů. Ty zde zkouší piva s různými příchutěmi, jako je například med. V nedávné době zde testovali pivo vařené z amarantu, což je podle odborníků plodina budoucnosti. Vaří i vlastní 11stupňové pivo Lachout. Jsme skutečně pouze pedagogický a vědecký pivovar, čili s naším pivem se nesetkáte nikde jinde než zde a nemůžete ho konzumovat v žádné jiné příležitosti než v rámci organizovaných degustací. Už dávno ale neplatí, že vaření piva je pouze mužskou záležitostí. Ve zdejším pivovarském ústavu dokonce převažují studentky. O české sládky je navíc velký zájem i v zahraničí. Případem je třeba Japonsko, kde prostě žije české pivo a česká hudba má stále dobrý zvuk, takže jsou tam i mini pivovary, kde se vaří české pivo. Čeští sládci vaří pivo také v Kanadě nebo USA. V zahraničí ale není zájem jen o sládky. Do tradičního českého oboru totiž začínají pronikat i cizinci. Ve vysokoškolském pivovaru se učí vařit pivo například student z Vietnamu.